Zdravím, já jsem Papaja a vítám vás u mého nového videa. Dnes si zahrajeme World of Warships. Pokud nevíte, o co jde, hrajeme za válečné lodě. Já jsem se dostal už trochu dále, mám váleční bombardér Crimson. Jestli se ptáte, já tolik o lodí nevím, já vím svý o lodích. Nejsem prostě takovej ten typ, že vím, že má ponor 80 cm a má 80 děl, který jsou 40 cm, který má 40 hlavně. 40 cm hlavně. Tak, abyste se nebáli. Tak, jdem na to, jdem točit. Ne, jdem hrát. Jinak bombardéři jsou moje oblíbená třída. Teď se nám to načte a za chvilku budeme hrát v multiplayeru. Nehrajeme proti botům. Já hraju prostě jenom rád takhle multiplayer. Dobře, boti jsou strašně lehký. Jinak snažím se udělat skóre na bojové lodě. Mám 3 miliony korun, jak vidíte v té hře, takže tak jak vidíte, budeme tu mít dvě letadlové lodě, potom to vypadá na bojové lodě, křižníky a asi 3 torpédoborce. No, nejsem si jistý. Pozor, jo, dobrý, nahrává to. Když tak video bude v trošku horší kvalitě, doufám, že vám to vadit nebude. Vypnu si pro jistotu filtr a můžeme se do toho pustit. Jinak minulé video nemělo moc sledovanosti, tak doufám, že tohle se zlepší. Tak dáme si plnou rychlost. Můžeme plout. Jinak V se nemusí držet, to mě hodně nachytávalo, musí se jenom takhle zmáčknout a až to bude na tlačítko full, tak už se nemusí držet. Jinak shiftem se zaměřuje, VSAD se řídí, S je dozadu, V je dopředu, pochopitelně A je doleva a D je doprava. Tak a my jdeme hrát, vidíte, že tu lítají letadla a aby jsem vysvětlil, co umí bombardér, tak ten umí vypouštět smoke, dát engine boost, já stlumím zvuk, engine boost umí dát opravu a bohužel ten smoke a engine boost má jenom 2krát a má jinak torpéda a samozřejmě APčka a HEčka. APčka mají výhodu tu, že jsou silný a HEčka mají tu výhodu, že je zapalujou a dávají různý vyřazení. Jak vidíte, takhle jsou vyznačený torpéda, prostě trouhelníčky, které plujou. A tento bombardér má dostřel 10 km, což je docela na bombardér dobré. Trošku jsem si o lodí zjistil, střílí se hlavně do paluby, protože tam mají nejméně pancířovaný oblast a pancířovanou. Takhle.
Jinak torpéda dokážou potopit loď, jsou asi nejsilnější vlastně věci ve hře. I když loď Yamaha to dokáže potopit loď jednou ránou. Co nám torpéda nějak sekly, nevím proč. Ní. No a teď hoříme, takže my si uděláme Rko a Tčko. Jak po nás spálej, tak to je smoke. Nesmíte vystřelit do té doby, než vám úplně smoke, jinak ten smoke je úplně k ničemu. Vidíte, tam pán taky vypouští smoke. Tak. A pozor, máme bitevku. A bitevka je hodně blbá na tom, že je strašně silná. Takže my máme jedinou šanci. Ups. Takže my uděláme prd. Tak, dostali jsme těžké poškození a vyřadili nám muniční kontrolu, takže nelze nabíjet a vyřadili nám torpéda. Takže dá se říct, že jsme byli úplně potopeni a uplynul nám život. Takže jediný, co nám zbývá, tak je buď stříhnout, nebo psát ošklivé komentáře, anebo to odejít ze hry, což také udělám. Pozor, počkat, tady. Odejít do přístavu. Dáme si tak 3 bitvy. Tohle je první. Možná 2, nevím. Asi ty 3 a teď si zahrajeme zase za křižník, abyste taky něco viděli, než jenom bombardéry. Jinak máme tu výzkum, tady máte Japonce, počkat, on se nám zobrazí. Takže Amíci, Rusáci, Němci a Japonsko. Nevím, jestli to jsou Rusáci, nevím, jestli mám říct Rusáci nebo prostě nevím, jak by se mi jinak říkal. No a můžeme se kouknout, Japonsko tu má jako hodně, tady má. No, Japonsko má hodně dobrý bitevní lodi, já vím hodně toho o Yamatu, ten je dole, bohužel já nemám počenou myš, takže nemůžu s tím pohybovat. Jak Yamato je bitevní loď, má 4 hlavní baterie, jsou ráži 460 mm a dokážou na jednu ránu, když dáte těžký damage, sebrat 10 000 životů. Což je docela dost. A jinak, pak jsou tu Amíci, nebo Američani. A ty mají zase hlavní bitevní loď Montanu, která je taky hodně dobrá, taky má hodně dobrý ráž, jinak jsem se o ní jako nic moc nezjistil, je to hlavní bitevní loď. Pak potom je Rusko, Rusáci a ty mají zase, ty ještě nemají tady bitevní lodi, ty se jim nenačetly a nemají letecký lodě prostě. A mají Auroru, možná znáte, jak se tomu jmenovalo, takový jste v oceánu, no nebudem to řešit. A je tam prostě taková loď galaktická, to se jmenuje Aurora, tak tady se jmenuje zase bitevní loď. A potom tu máme Novíka, potom Bogatyr
tohle jsou křižníky, tohle jsou bombardéři a tohle jsou křižníci, akorát větší jakoby vývoj a special prostě. A my hrajeme hodně za Američany, Amiky a ty mají sousední, už mám Esther Lewis a Clemson a jinak mají, já si můžu koupit, tak lidi dneska se zahrajeme za bitevní loď, jsem strašně rád, protože už si ji můžu vyzkoumat a koupit, takže lidi je to tady, 4820 XP stojí a hrozně rád za ně hraju, nevím proč, ale prostě nějak se mi to líbí, pro mě mají nějakou jako svůj prostě rytmus a možná ještě by se mi asi hodně dobře hrálo za Japonce, protože máme, jako mají už letecké lodě a takovýhle věci a prostě já jsem si vybral Američany. A koupíme si loď, ano, koupíme a zahrajeme si tedy dnes za bitevní loď. Vylepšovat, no nic nemůžeme, protože nemáme zkušenosti. Vypadá drsně ten modrý nátěr. Čekat, je to modrý nátěr? Není to modrý nátěr? Ta vypadá drsně lidí. A ne, to není ona. My chceme tuto. Tohle je hroznější. Tohle je ona. Já jsem si říkal, že tam to je nějaká malá na bitevní loď. Toto je bitevní loď Severní Karolína, jestli to říkám dobře v překladu, když se mě nehejtujte za to, můžete mi to napsat, co to znamená v komentářích. Má přes, ani nevím, kolik má životů, no to jsem teda, jsem ale šupák. Může se jí opravit bok, má 4 snad, že to je 4 hlavní baterie, říkám správně, doufám. Ano, říkám správně, 4 hlavní baterie, potom má nějaké díla z boku a bitevní lodi dávají velký damage a to se jako opravdu nepletu, dávají opravdu velký damage. Takže to bude sranda. Dáme bitvu a budeme se koukat, jak všechny porazíme. Opravdu jsem rád, že jsem si koupil bitevní loď, tak tohle bude asi naše poslední bitva, ať nemám dlouhé video. A asi se potom s vámi rozloučím. Jinak to video asi uvidíte zítra nebo dnes, nevím, ještě se rozhodnu. No a jinak hrajeme za ty Amiky a no a máme bitevní loď. Tak, můžeme dát zahájit bitvu. Uvidíme, kolik má loď životů. Když tak mi napište do komentářů, občas to hodně říkám. I jak zjistím, kolik mají ty lodě životů, i bez toho, že bychom byli takhle jakože na bitvě. Jinak už to víme, má 29 000 životů. Je to hodně velký počet životů. Na video už má 14 minut a to bude asi tak nějak akorát po této bitvě. Tak, můžeme to rozjet. Havaritní tým a máme
Jo, to je hezký. Počkej, co to dělá? Se chci o tom opravářská čestka, HP lodě opravil. Jo, tak to je dobrý. Máme jenom 4 hlavní baterie, což je docela blbé, ale jsou silné. Jsou jako opravdu silné. Tak a už vidíme pár lodí nepřátelských, máme jinak v našem týmu jsou 2 letadlové lodě, 4 bitevní lodě a 5 křižníků a 1 bombardér. Každý má úplně stejný počet, takže nemusíte počítat. A bude nás tak dohromady, takže 12 lidí v každém týmu, takže dohromady s nepřátelským týmem je 24 hráčů. To je jak den, když trvá prostě jako trvá hráčů, jak hodinově trvá den, takhle nějak. Tak a teď se do nás asi pustí nepřátelský křižník. Kolik máme dostřel? Máme dostřel asi 11 kilometrů, pokud se